Můj čas, já nemám žádný čas. Pořád od rána něco se děje. Štur! Strážek, počkej! Prn! Dobrý den. Proč se smějete? Bože, už jsem všecko zapomněla, co jsi chtěla říct. No, to jsme my čtyři děti. Zlatý, drahý rodiče. Vy už nejste. Dostal jsem život, musím se s ním vyrovnat. A vyrovnával jsem se s ním, jak mi to rodiče učili. Poměrně vždycky s práci a čestně. Voláme české vojsko, české citlíky, spíte i hned do Českého rozhlasu, spíte nám pomoct. Pokud se melu, a trošku mi to myslí, ještě vím, jak se jmenuju. Zaplať pámbu. To je hrozný, víte? No. Nechtějte být stovkou. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.